Krásný den, dámy a pánové, vás zdravím u dnešního videa. Moje jméno je Panáka, my se dnes podíváme společně na další týden na trzích, který máme právě za sebou. ten týden, který, kterým rezonovalo zasedání americké centrální banky, která tedy nepřekvapila, ponechala sazby bez změny a ponechala bez změny i tu svou rétoriku. Co se změnilo, tak byl výhled americké centrální banky na ať už inflaci, tak růst ekonomiky, také i úrokové sazby v tom delším horizontu, takže podíváme se na to, jakým způsobem to vidí americká centrální banka, to, jakým způsobem se to projevilo do trhu, tak můžete vidět sami před sebou S&P 500 se dostal na nová historická maxima, takže je vidět, že ani to, ani ta změna, kterou očekává americká centrální banka, o které si hned něco řekneme v zápětí, tak neměla v podstatě žádný dopad na, na další vývoj na celých trzích. Pojďme začít pohledem na disclaimer a upozornění na rizika spojená s obchodováním CFD kontraktů, o kterých samozřejmě všichni moc dobře víte a nebo musíte vědět. No a pojďme zpátky podívat se na to, co se odehrálo na těch trzích, kdy my samozřejmě, jak můžete vidět sami, tak jsme v, na velmi silném uptrendu, skutečně máme za sebou, kdybych se podíval zpátky do roku 2023, jednu z nejvíce v podstatě hejtovanou rally minulý rok a každý cyklus se samozřejmě mluví o tom, že jakmile se trhy odrazí, tak ještě musí otestovat to low, což bylo něco, co nějakým způsobem rezonovalo tím rokem 2023. Nicméně většinou, jak už to tak bývá, se to nestane a trh většinou roste v prostředí, kdy jsou stále nějaké špatné zprávy, něco, čeho se musí ty bíci obávat, ale trh se podívá jednoduše přes tu propast možná v některých případech až příliš rychle, příliš agresivně, a je to konec konců celá americká ekonomika, není to jednotlivý akciový trh, tr tr titul. Takže pokud budete čekat, až dorazí skutečně ty dobré zprávy, tak možná nebudete v trhu nikdy. A to platí samozřejmě i u konkrétních akcí, a nicméně tam je to dost individuální, protože někdy je lepší si na ty dobré zprávy skutečně po počkat, protože fundament nějakou chvíli trvá, než se změní. Nicméně ty obavy, které nějakým způsobem doprovázely ten rok 2023, které byly spojeny především s normalizací ekonomiky a samozřejmě s nějakými obavami ohledně potenciální recese, kterou samozřejmě všichni jsme předpovídali, nebo jsme předpovídali, všichni předpovídali, ekonomové analytici, ale ta recese jednoduše nedorazila nyní. A ty obavy jsou v podstatě na bodu mrazu, což nějakým způsobem otvírá prostor pro nějaké větší překvapení a stále musí musíme počítat s tím scénářem, který, kdyby jsme skombinovali všechny ty názory analytiků a FOMC, přidali si k tomu nějakým způsobem svůj osobní uh, názor, tak musíme počítat s tím, že nějakým způsobem 50% nám to říká konec trh dorazí. Uh, ten soft landing uh, se 30%, potenciálně možná i recese, no a zbylý 20% je uh, varianta, že to dopadne ještě lépe, než nyní očekáváme. Otázkou je, proč by v podstatě vlastně FED měl snižovat úrokové sazby v prostředí, které vidíme všude kolem sebe. Ekonomika je jaká je, je velice silná, zvládá ty vyšší úrokové sazby. No a Amerika ukazuje jasně, že je technologický líder, líder v inovacích, líder v růstu inovací, kapitálu, know-how a celkově vytváří tohleto všechno solidní fundament pro ten růst akciového trhu. Takže sázet proti Americe je jednoduše řečeno velmi těžké, ale trh samozřejmě. Je v tuhle chvíli velmi optimistický, aby jsme se podívali na začátek roku na ty uh, targety na konec roku 2024. Tak jsme je v podstatě v těch prvních třech měsících víceméně všechny uh, porazili. Takže uh, hodně pozitivní nálada pokračuje. Nic na tom nezměnilo samozřejmě ani amer zasedání Americké centrální banky. Já jsem měl takový um, takové očekávání, že by možná ty lepší ekonomická data, a v podstatě tři uh, velmi. Horké inflační printy, které máme za sebou, těž to je CPI nebo PPI, tak že nějakým způsobem změní možná ten náhled na ty snížení úrokových sazeb v tom letošním roce, které by se mohly nějakým způsobem v tom dotplotu zohlednit do očekávání dvou snížení úrokových sazeb místo tří, což by potenciálně mohlo být krátkodobě pro ty trhy negativní, což nakonec se tedy nestalo a kdyby sem, jsme se mohli podívat v podstatě na ten dot chart, tak což je vlastně tečkově na znázorněné očekávání, minutku, tak opět vlastně jsme na úrovni mezi 4,5 a 4, Bazickými body, což jsou i nadále tři snížení úrokových sazeb, pro což je většina bankéřů. Co je poměrně zajímavé, tak bylo vlastně zvýšení toho cíle na rok 2025, kde jsme se dostali z 36 na 39 a poté vlastně 26, 29 na 31. A i ta neutrální úroková sazba v tom delším horizontu se zvedla o 10 bazických bodů na 2,6%. Co je trošku zajímavější, tak je v podstatě i ten výhled ohledně inflace, která by se měla, nebo neměla dostat v tom následujícím roce na 2%, měla by být vlastně jádrová inflace PCE lehce nad těmi dvěma procenty, konkrétně nad 2,2%, Což samozřejmě nějakým způsobem rezultuje i tady z toho čísla, které vidíme, a to je vlastně uh, silnější ekonomická expanze, než, než kterou očekávala americká centrální banka. Jednou řečeno, je to takový velmi důležitý signál, že Fed je ochotný akceptovat vyšší inflaci po delší dobu a bude to takový to slower for lower. Uh, skutečně půjdeme na ty nižší sazby asi pomalejším tempem, uh, takže to je všechno nějakým způsobem uh, reflektováno tady v tom signálu že je Fed ochotný, a nejenom Fed, ale i další centrální banky, Japonská centrální banka, Švýcarská centrální banka, kde v podstatě všechny ty zasedání byly trochu více holubčího holubčího tónu a tohle to všechno nějakým způsobem se odráží tady v té, tady té big picture rally, která je postavená právě na těchto ukazatelích. Je to Určitě krok zpět z toho tvrdého inflačního cíle k mnohem širšímu pojetí cílování inflace, nad kterým teď musíme přemýšlet. A je to nějakým způsobem i ukázka toho, že ačkoliv ta ekonomika zpomaluje, zpomaluje třeba ve výrobním sektoru tak problém stále zůstává s nabídkou, například s nabídkou pracovních, pracovní síly, kdy musí centrální banky akceptovat a tolerovat vyšší inflaci, aby nějakým způsobem neobětovali tu ekonomiku tím, že zůstanou příliš restriktivní. Co bylo docela zajímavé, kdybychom to nějak měli ještě shrnout, co zaznělo třeba na té tiskové konferenci, tak byly tam nějaké poznámky ohledně finančních podmínek, které jsou podle Fedu stále utaženy. V podstatě to Jerome Powell smetl ze stolu, že ty finanční podmínky jsou velmi restriktivní. A je to možná z toho důvodu, že americká centrální banka kouká na úrokové sazby, které nastavuje relativně vůči nějakým dalším indikátorům a ne na indikátory, které jsou spíše softovějšího charakteru, jako například akciový trh nebo fiskální podmínky a další. Takže to jsou spíše efekty, které vytváří samozřejmě ten welt efekt ekonomice a nějakým způsobem se mohou projevit do té inflace a to není úplně, z mého názoru, úplně obsaženo vlastně v té, té prognóze ohledně těch finančních podmínek. No a samozřejmě nesmíme zapomínat také na to, že Amerika příští rok utratí dalších 7 bilionů amerických dolarů, což v jednu chvíli samozřejmě někdo bude muset zaplatit, zaplatíme to buď inflací, nebo asi hlavně inflací, ale je to jasný signál o tom, že v tomto prostředí sázet na ekonomickou recesi bude možná trošku složitější, protože to vytváří vlastně takový ten buffer pro tu ekonomiku. I kdyby něco se nějakým způsobem zachvilo za třeba ve finančním sektoru nebo v tom kreditním segmentu, tak máte prostě poštář, na který se dá přistát. A toto to je poštář, který je, jak říkám, 7 bilionů amerických dolarů příští rok, takže velký, velká, velká pile hotovosti. No a samozřejmě jenom proto, že Fed začal snižovat úrokové sazby, recese nepřišla, nebo takhle, sázet na recesi jenom proto, že většinou přišla poté, co americká centrální banka začala snižovat úrokové sazby, je možná trošku složitý a mnohem důležitější je právě ten kontext, no, který třeba můžeme najít v té fiskální politice než tady ty historické rýmovačky. Co je samozřejmě nejdůležitější pro akciový trh, tak je to, jestli je ekonomika silná a zisky jsou odolné a je to mnohem důležitější než kdy a jak bude snižovat americká a centrální banka sazby. Samozřejmě chyba by byla snížit sazby příliš pozdě, protože čím déle budou na vyšších úrovních, tak tím větší riziko. Je to samozřejmě pro tu ekonomiku, ale profet v tuhle chvíli nebude úplně problém. Snížit úrokové sazby. Právě naopak to zvyšování úrokových sazeb už úplně nedává zase takový smysl. Ale jak říkám, snižovat úrokové sazby v prostředí, ve kterém jsme teď, tak úplně smysl nedává, protože ta ekonomika je silná, dokáže se s těmi vysokými soudbami uh, popasovat a evidentně to uh, ani příliš nevadí tomu akciovému trhu, který historicky v tom prostředí té pauzy, ve které jsme teď, tak uh, dokázal docela uh, velmi uh, agilně růst. Takže uh, tolik vlastně zasedání Americké centrální banky, jinak, uh, jak, jsem, jak jsem zmínil, výhled proces by se posunulo trochu výše příští na příští a ten další rok, očekávání podle ohledně růstu, ekonomiky, inflace a tak dále. Co jsme se nedozvěděli, tak bylo vlastně nějaké novinky ohledně kvantitativního utahování. Jasné, že vlastně pomalu budou nějakým způsobem zpomalovat, což je hlavně z důvodu vlastně vysychajícího reverzního repa, kde kdyby FED v podstatě dělal to kvantitativní utahování a, a reverzní repo bylo na nule, tak tohle to nějakým způsobem může znamenat ztrátu kontroly právě nad těmi krátkými úrokovými sazbami. Takže a, asi tak z, zasedání americké centrální banky nebylo to zase tak zásnic zásadního. Ten trh se v podstatě natchnul v úvozovkách z toho, že a, to bylo takové uklidnění, že americká centrální banka nepřichází s ničím, co by bylo nějaký, nějaké velké překvapení a které tedy tím, že nepřišlo a ani v podstatě nemělo odkud přijít, tak znamenalo pro ten trh nějakým způsobem oddych k tomu, k tomu, k té, blíže k té, k té jistotě, kterou teď ten trh v podstatě zase a má. Takže um, <hým> Pravděpodobně budeme stále tady v tom módu nějakého uh, tancování trhu na ty vyšší a vyšší úrovně. Vidíme, že jsme se v podstatě odpojili i od tady toho 20-denního kluzového průměru, takže ten trend je skutečně hodně silný a nějaká technická recese k tomu může uh, nějakým způsobem slušet. A pokud ta recese nebude spojená s nějakým výrazným zpomalením ekonomiky, uh, spotřeby, která se samozřejmě projev, projevuje do té ziskovosti uh, společností, a což je ten organický motor růstu valuací, tak um, tak stále samozřejmě dává smysl se spíše pokud to chcete tradovat, tak, je to tu strategii trend is your friend a ty shorty skutečně s nima bych pracoval hodně opatrně. Jinak z dalších trhů je, byl zajímavý samozřejmě DAX, který si dostal na nová historická maxima, ropa, která v podstatě oddychla si z toho vychýlení, z toho normálu nebo tady z toho mínu, ve kterém se nacházela nicméně nějakými fundamentálními dopady to úplně nebylo podložené v podstatě spíše nějaká jako technická korekce samozřejmě ropa teď sezóně by se jí mělo dařit, refinerie se připravují na letní sezónu, kdy je vyšší poptávka a ta nervozita, kterou teď se sebe se třásil, tak v podstatě nic asi nemění na tom trendu, do kterého se ve kterém se teď krátkodobě nacházíme a samozřejmě je podporován právě i tím, jak se utahují, utahují pod um, produkci a pravděpodobně uh, tu produkci uh, zůst uh, ponechají nějakým uh, způsobem utaženou. Uh, kdybychom se měli podívat na akcie konkrétních společností, jinak zajímavé je ještě tedy Podívat se třeba na uh, americký dolar, který uh, silně oslabil právě po uh, zveřejnění nebo po zasedání americké centrální banky, která uh, tedy uh, dala v podstatě výhled, který by měl být spíše pozitivnější pro dobu, protože ty, pardon, pro americký dolar, protože rokové sazby zůstanou delší po, uh, vyšší po delší dobu, pro, po mnohem delší dobu, než se původně očekávalo, uh, což je pro americký dolar pozitivní, no ale americký dolar spíše tady reagoval na nějaké Uh, uvolnění uh, peněz právě z těch, uh, z těch uh, méně, nebo z těch více rizikově averzních uh, aktiv uh, do těch více uh, méně rizikových, rizikově uh, averzních, a v podstatě přeliv, přeliv spíše toho kapitálu, uh, který uh, jak vidíme vlastně tak v těch následujících dvou sáncích čtvrtek a pátek se opět vrátil do amerického dolaru, který začal trochu více vlastně zohledňovat ten fundament, který by měl být pro ten uh, jeho vývoj pozitivní. Jinak jsme tam měli docela zajímavé věci, naznak samozřejmě na dalších historických maximech, ale co se týká vlastně těch jednotlivých společností, tak určitě zajímavé bylo to, co se dělo na akcích Apple kde vlastně DOJ, americké ministerstvo spravedlnosti, dalo konečně dohromady v uvozovkách tu žalobu antimonopolní, o které se spekuluje v podstatě několik měsíců, několik let, ale pro trh to stejnak bylo překvapením. Bylo pro mě, přiznám se, že překvapením, že to pro ten trh bylo takovým překvapením, protože se o tom skutečně dlouhodobou spekulovalo a vědělo se, že vědělo se o tom, že to přijde. Ale ten trh v podstatě odepsal další 4 bylo to kolem nějakých 100 miliard amerických dolarů v celkové tržní kapitalizaci. Jde v podstatě o to, že Apple porušil několik federálních zákonů, aby udržel svou dominantní pozici na trhu s mobilními telefony. Jeho chování dlouhodobě omezovalo konkurenci na trhu a mělo dopad na další průmysl, které stojí na mobilní zařízení, aby dosáhly na spotřebitele, jako jsou finanční služby, fitness, gaming, sociální sítě a tak dále. A podle D.O.J. Apple kontroluje 70 trhu ve Spojených státech s prémiovými smartfony. Apple říkal, že to je kolem 20 na globální škále, takže to není úplně zas až tak silný hráč, jak se na první pohled může znát. Ale samozřejmě víme, že Apple je skutečně silný hráč ten na tom poli. No a tento monopol, ale samozřejmě Apple Prý obcházením právě antimonopolního úřadu a těch antimonopolních, antimonopolních práv. Uh, iPhony uh, by byly v případě výhry uh, DOJ méně hodnotné pro spotřebitele, alespoň to tedy řeklo, řekla, uh, řeklo samotné vedení uh, společnosti Apple, uh, méně bezpečné, méně soukromé, méně kompatibilní s dalšími Apple uh, produkty. Takže jsou tam nějaké protiargumenty. No a samozřejmě jde hlavně o kontrolu nad iOS, degradaci zpráv od Android uživatelů, restrikce použití jiných smart hodinek nebo bránění konkurenčních platebních systémů. iMessage také vlastně nefunguje nikde jinde než na iPhonech. Takže tohle jsou všechno vlastně ty argumenty amerického ministerstva spravedlnosti ohledně toho, jak Apple nakládá s těmi, s těmi svými produkty a s těmi svými službami, aby nějakým způsobem eliminoval tu konkurenci. Apple má však úplně jiný problém za ty poslední za ty poslední uh, měsíce a možná i půl rok, a to je samozřejmě klesající prodej iPhoneů v Číně, kde vidíme vlastně, že v Číně od začátku roku to propadlo až o 24%. A Čína je samozřejmě velice důležitý trh pro uh, iPhone, kdybychom se podívali, teda pardon, pro Apple. Um, <kly> a kdybychom se podívali vlastně na to rozdělení segmentů, tak samozřejmě pro iPhony jsou naprosto zásadní, tvoří v podstatě 200 miliard dolarů z celkových ročních tržeb, když se podíváme vlastně na ten roční vývoj, tak je to 385, takže v podstatě více jak polovina třetinu tvoří vlastně služby a služby jsou samozřejmě navázány na použití iPhoneů a celkově ne, pardon, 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 tady to si dáme ještě segmenty a geograficky, geograficky vidíme vlastně, že Čína tvoří přibližně 20% z toho celkového objemu. Kde má Apple ten největší problém tak je samozřejmě Čína a Amerika. Dalo by se říct, že roste Evropa také. A rest of Asia Pacific, kdybychom vlastně ještě tady podívali na Indii, tak to je taková divoká karta pro Apple, která samozřejmě zatím ještě není úplně zas tak dobře uchopitelná. To z toho důvodu, že Indie samozřejmě nemá vlastně to HDP na obyvatele na takové úrovni, aby si tam většina uživatelů mohla dovolit iPhony. A v Číně problém je samozřejmě i spojený s tím, že tam taková demotivace ze strany čínské vlády, ať už to jsou vlastně čínští úředníci, kde v Číně samozřejmě velká část obyvatelstva je právě zaměstnaná v tom státním sektoru, tak ty jsou nějakým způsobem restriktovány od toho, aby, si, aby vlastnili vůbec iPhone. Takže můžou mít třeba druhý telefon iPhone, ale asi ten firmní nebo ten hlavní bude, bude převážně ten Huawei nebo Xiaomi nebo další, další značka, která v tuhle tu chvíli tady na tom spíše a spíše může krátkodobě vydělat. Ale dlouhodobě samozřejmě je Apple Apple klesají tržby vlastně už poslední nebo ty units klesají v podstatě tři roky a stále jsou vlastně první lidé spekulují o tom, zda půjde znovu o ztrátu Apple na trhu a lidé budou raději kupovat použité nebo upravovat vlastní starší iPhony a znovu to skončí, takže Apple s nástroji umělé inteligence, které se chystají už jenom třeba když se podíváme na to, na partnerství Apple a Gemini což je vlastně AI od Googleu tak by tohle to mělo nějakým způsobem podpořit, nebo měl by to být pozitivní tailwind pro Apple, pro iPhony, pro prodej iPhoneů, nejen ve Spojených státech, ale v Evropě a samozřejmě v těch dalších, dalších regionech. Takže tolik ještě tedy Apple, který nám tak trochu zlevnil, ale když jsem tady sám ukazoval vlastně tu, a evaluaci, tak to stále není úplně ta nejlevnější, nejlevnější věc, kterou byste si mohli koupit. A není to úplně ta, tak jako v uvozovkách stupidně levné, jako to bylo někdy v tom roce 2018, kdy právě vlastně byl opět znovu takový hodně negativní sentiment, který byl právě způsobený tím, co se šuškalo v to slovo ohledně propadu prodejů iPhoneu a právě znovu nějakým nějaký způsobem preference spíše opravy těch stávajících zařízení než vlastně koupit těch, těch nových, takže um, nemělo by to úplně nic zásadního měnit na té pozici, ve které je Apple, co se týká toho DOJ Sporu nebo té žaloby amerického ministerstva spravedlnosti, ale může samozřejmě stát cokoliv a, a ta nejzaší e, varianta nebo ta nejjednodušší je samozřejmě nějakým způsobem uvolnit, otevřít ten systém, což Apple samozřejmě se bude tomu hodně bránit. Takže tam se ještě musíme počkat na to, co se, co se tam bude zajímavé hodit. Jinak to makro nebylo zase tak zajímavé ten minulý týden, měli jsme tam PMI, spíše sekundárního typu, které v podstatě nějakým způsobem zásadně nepřekvapily PPI z nějakých evropských zemí, z Francie, kde jsme měli takovou spíše jako smíšenou, smíšený obrázek, něco, co by nám nějakým způsobem naznačovalo, ať už jedním nebo druhým směrem, takže taková konsolidace i těch makroekonomických dat, na která si budeme muset počkat na ten příští týden, kdy nám dorazí spíše taková jako softovější data, ale můžou nám něco zajímavého říct o tom, co nás čeká v tom, co nás čeká, nebo co se děje v té, v té reálné ekonomice. Jinak, co se týká výsledkové sezony, tak reportovali výsledky například společnost Nike, a se podívali vlastně na to, jak to dopadlo, tak ty výsledky dopadly v podstatě docela dobře, víceméně na to čekávání, ať už co se týká ať už co se týká vlastně tržeb tak, nebo, nebo zisku na akci a nicméně samozřejmě ten trh se kouká spíše dopředu a, a příliš ho neosilnili výhledy, a, výhledy, a, výhledy, společnosti Nike na ten další kvartál. Um, firma v podstatě v té nejbližší budoucnosti neočekává nějaké zásadnější oživení. Prodeje budou růst maximálně v jednociferném růstu, takže nějaké Single Digits a problémem jsou horší prodeje od Evropy do Číny. Co je pozitivní zprávou, tak je samozřejmě nějaká, nějaká odolnost právě v, té, v těch Spojených státech, což vidíme vlastně napříč nejenom. Oblečením, nebo těma consumers, staples a discretionary, tak Amerika v podstatě zůstává i nadále vlastně nejsilnější. Naopak Čína a Evropa v podstatě mírně zpomaluje, což jde ruku v ruce vlastně i s, s tím nějakým obecným ekonomickým koncencem, který sledujeme celý ten minulý rok. Jinak Amerika, jinak marže, kdybychom se podívali, tak jsou možná trochu lepší a jsou lepší právě díky tomu lepšímu řízení supply chainu. Vidíme, že jsme se dostali na 44,8 hrubé marže, čisté marže vlastně mírně klesly. na což bude nebo na což reagoval Nike i tím, že oznámil cost cutting plan, takže vlastně redukce nákladů o velikosti 2 bilionů amerických dolarů, ale zase to nebylo dostatek k tomu, aby se ty investoři nějakým způsobem tady z toho nějak zásadně nadchli. A vypadá to, že se spíš zaměřili na online a prodej, ale vrací se opět k nějakému fokusu na lokální obchody. A mají v produktové pipeline spoustu zajímavých věcí, hlavně spojených s nadcházejícími olympijskými hrami v Paříži v tom letošním roce, kde by atleti měli tedy podle managementu znovu ti nejlepší atleti měli nosit Nike a oblečení a boty, což zase bude vytvářet nějakou uh, uh, takový lipstick, nevím, jestli to je lipstick efekt, to ani není asi lipstick efekt, to je to špatné slovo, ale um, v podstatě to, čím se stal Nike tím, čím se stal, takže tohle to by měl být nějaký návrat k tomu fundamentu i prodej vlastně v těch lokálních obchodech. Stále je to akce, která je relativně docela drhá, 27 násobek za firmu, která neroste, neroste už docela dlouho, vidíme tady vlastně, jsme zpomalili až 0,3%, ten výhled tedy, jak říkám, na ten další kvartál je trochu horší, než očekávalo, než očekávalo Wall street a vidíme, že vlastně i v těch následujících kvartálech Nečekáme nějaké zásadnější oživení, takže výsledky nebo akcie Nike reagovaly vlastně tady na ty výsledky propadem pod 100 dolarů za akci, ale jak jsem ukazoval vlastně na tom výhledu price to earnings, tak to zase tak úplně zajímavé není. Ale potřebují samozřejmě překonat ty, ty estimates tohle ohledně očekávaného zisku nebo tržeb, a to že by mohlo nějakým způsobem změnit náhled investorů na tu akci, která, jak vidíte sami, tak dokázala historicky docela zajímavě performovat. Co je zajímavé ještě, tak kdybychom se zůstali o toho oblečení, tak reportovaly výsledky uh, reportovaly výsledky společnost Lululemon, což je další akcie, uh, která dokázala kampoundovat investorům docela zajímavé zisky za ten jejich vznik a to tady schválně porovnám s, právě s Nikem. Uh, zkusíme dát od roku uh, 2000, dva, 2010 můžeme dát, můžeme dát 2010 <kly> uh, a tady vidíme Moment, já tady ještě zkusím dát to procentuální zhodnocení. Ne, panu, procentuální zhodnocení. Jste viděli sami, tak to vidíte, že vlastně Lululemon dokázal vygenerovat 1833 akcionářů. Jo. Takže tohle je firma, která se samozřejmě soustředí i na ty různé metriky, jako návratnost investovaného kapitálu a tak dále, na tu ziskovost. Já rovnou a přejdu k těm výsledkům, které nedopadly úplně špatně. Ty výsledky byly na úrovni EPSK. V podstatě v souladu s očekáváním znovu bychom tam našli stejné důvody k tomu propadu těch akcí, jako například u, to, u té společnosti Nike, a to je samozřejmě ten výhled na ten další kvartál, vidíme, že eps -ko na to čekáváním, a tržby na to čekáváním, <coughs> a hrubé marže byly vlastně lepší, same store sales rostly o 12%, protože oni se mnohem víc soustředí na prodej v těch lokálních obchodech, než právě Nike, vidíme, že vlastně máte 22% marže oproti 9% v případě Nike, a vidíte vlastně, že si to dokážou udržet kvartál co kvartál, tady, tady vylepšili ty marže, ziskové, vidíte vlastně tu free cash flow, kterou vygenerovali za ten čtvrtý kvartál, která byla v podstatě ohromná, no a to nic nemění, na to vidíte sami vlastně, že akce se prodávala za 401 dolarů a klesla vlastně po těch výsledcích o 76, je to vlastně propad o nějakých 16%, jo, takže tady je skutečně výrazná sleva, je to samozřejmě akcie, která oproti Nike je růstová, nebo na úrovni tržeb tedy roste, samozřejmě mnohem menší, firma, no a kdybychom se podívali na to regionálně tak znovu pomohl vlastně růst, především v Americe zkusím, jestli tady máme v tom kompani modelu regionální růst tak tady vidíme vlastně total count stairs store count a možná v těch segmentech kdybychom tady měli, když tady budou ty jednotlivé a tak tady to ještě nemáme rozděleno a oni to dokonce reportují už jenom, jenom jako celý svět. Takže Amerika, což je vlastně ten nejdůležitější segment, tak rostl vlastně nejvíce. Evropa, Čína, zbytek světa v podstatě spíše zklamal a co se týká vlastně toho výhledu, tak management samozřejmě zůstává optimistický, optimistický ohledně toho dalšího postupu a samozřejmě obavy jsou hlavně o konkurenci v oblasti sportovního oblečení, ale problémy jsou, nebo zdají se být nějakým způsobem opravitelné. potřebují překonat samozřejmě ty estimates podobně jako Apple, aby se vrátili akcie na tu původní trajektory, ale ten horší výhled, který investoři nevzali dobře, tak může být nějakým způsobem brán jako příležitost, když se podíváme vlastně na ty multiply, tak Nike se prodává za 28 násobek, tady máte 30 násobek, 28 násobek na těch forwardových píčkách. Není to úplně nejlevnější, ale kdybyste se podívali vlastně do historie, tak Nike, teda pardon, Lululemon je trošičku jako agresivnější společnost v té exekuci a vlastně i v tom, co dokáže doručit a jestli skutečně ty obavy jsou přehnané, což samozřejmě nevíme a dozvíme se to samozřejmě až nějakým způsobem zpětně, kdy si to potom můžeme nějakým způsobem se znovu shrnout, ale problém pro Ludo lemon můžou být i společnosti jako, jako šín temu, především tedy šín, protože co jsem, co jsem dokázal vysledovat, tak jednoduše řečeno, je tam silná konkurence právě tady od těch pro, prodejců z Číny levného oblečení, které není, jako to bývalo třeba deset let zpátky, velmi uh, nekvalitní, ale teď už vlastně máte kvalitní oblečení za v podstatě procentní cenu, jo, uh, než právě Lululemon, což což vlastně takové jako v jako značkovější sportovní oblečení. Jo. Ale uh, kdyby ten propad pokračoval, tak. Uh, já si myslím, že by se tady mohla otevřít nějaká docela zajímavá příležitost. Uh, pojďme se ještě podívat v rychlosti na tu výsledkovou sezonu jako takovou, protože máme to v podstatě za sebou, asi už úplně všechno. Uh, tak jenom v rychlosti pohled na SMP a společnosti, které reportovaly uh, tady už uh, nám pre Season tak můžeme si všimnout tedy růst ziskovosti o necelých 8%, tržby 3,9%, nejlépe na tom byly komunikační technologie, takže tam vlastně například spadá meta, utilities o 42%, což je jeden z těch segmentů, který, kterému se zas až tolik nedaří oproti těm ostatním ale obecně by se dalo říct, že máme za sebou docela zajímavou výsledkou sezónu, která dopadla opět docela dobře, žádné negativní překopení se nekonalo. A když nám ještě teda ty sektory, které jsem chtěl tady pohled teda na tu sezonalitu, která už vlastně překonává jo, 10% oproti 8,4% za těch posledních 30 let průměrně. No a vidíte vlastně od začátku roku, Vývoj těch jednotlivých segmentů, consumer Discussionary táhnutý především těmi firmami, o kterými jsem mluvil, na 96 z nějaké stovky, takže tady jsme o 4 níže. A vidíme vlastně komunikační technologie, vlastně jasně porážejí. A potom tady máme ty utilities které jsou ty červenou čárou a to je vlastně 1% od začátku roku, takže tam je ten nebo není ten fundament možná tak zas až tak pozitivně odražen právě v tom růstu těch valuací, což samozřejmě dává také smysl, protože jsou to konec konců společnosti, které nabízí především tu dividendu a ne nějaký jako ohromný růst především na tom top line, jo, protože na, na úrovni tržeb tam jako není zase tam kam, kam růst, na úrovni trž zisku, samozřejmě to je spíše individuální bývání story společnosti, společnosti. Takže tolik vlastně ten týden, který máme právě za sebou a co se týká toho týdne následujícího, tak bychom se ještě podívali na ten, na ten kalendář, co nás tam čeká během toho příštího týdne ve Spojených státech za zajímavá data, tak tam máme API, změna stavu, samozřejmě zásob, máme tady obě dlouhodobé spotřeby ze Spojených států, což bude určitě zajímavý Uh, zajímavý makroukazatel, potom tam máme data uh, ze Španělska, um, nic úplně zásadního, nějaké evropské země budou reportovat uh, své uh, makroekonomické data, žádosti o podporu nezaměstnanosti HDP za čtvrtý kvartál, anulizovaně bude to nějaká uh, první nebo druhá revize a potom máme HDP z České republiky, vidíte vlastně HDP ještě z uh, Velké Británie, no a v pátek uh, začíná v vánoční, velikonoční, pardon, vánoční ještě ne, velikonoční taková přestávka, takže tam si všichni dáme takový trošičku. Oras, který nám doplní zveřejnění dat PCI ze Spojených států, které nás budou určitě velice zajímat, protože viděli jsme vlastně revizi nahoru ze strany Americké centrální banky, tak jestli nám to doručí i ty ekonomická data. Takže tolik za mě za dnešek vše. Samozřejmě budeme rádi, pokud nám dáte like a odběr na naše videa, aby vám neunikla žádná další videa a pomohlo nám to vlastně lépe šířit ten náš content. No a já se budu těšit zase někdy příště. Na viděnou.